Ahoj všichni, v tomto videu se naučíte, jak zacházet s Microsoft Teams. V první řadě si musíte založit účet. Pro vytvoření účtu kontaktujte někoho z kanceláře. Po vytvoření účtu obdržíte e-mail s přihlašovacími údaji. E-mail bude v podobě jsepelikan.onmicrosoft.com. Dále obdržíte jednorázové heslo. Pro přihlášení klikněte na Začínáme. Microsoft vám nabídne další možnosti ochrany. Tento krok můžete přeskočit tlačítkem Další a v případě, že zapomenete heslo, napíšete do kanceláře, tam vám ho sdělí. Pro přihlášení do Microsoftu je nezbytné stáhnout Microsoft Autentizátor. Ten získáte kliknutím na nabízený odkaz do svého telefonu. V mobilní aplikaci zadáte Přidat účet, kde zadáte vaši novou e-mailovou adresu. Poté vaším telefonem naskenujete QR kód a je to. Po autorizaci vás Microsoft automaticky přesměruje do online prostředí vašeho nového účtu. Po levé straně klikněte na ikonku Teams. Teamsy si můžete otevřít jak online prohlížeči, tak v aplikaci, kterou si můžete stáhnout do svého telefonu nebo počítače. Pojďme se podívat, jak to v Teamsech vypadá. Začneme se záložkou Týmy. Vpravo nahoře najdete ikonku Připojit se k týmu nebo vytvořit nový. K týmu se můžete připojit pomocí kódu. My si zde zkusíme vytvořit nový tým. Tým se nám dají na výběr, o jaký typ skupiny se bude jednat. My zde zvolíme možnost třída. Dále vyplníte pouze jméno třídy a popřípadě popis. Dále musíme přidat studenty, popřípadě učitele. Do kolonky Hledat studenty zadáte e-mail nebo jméno studenta a dáte přidat. Teamsy neslouží pouze jako komunikační platforma, ale nabízí řadu dalších funkcí. V Teamsech můžete komunikovat verbálně, tak písemně. Tak pojďme zahájit konverzaci. V dolní části naleznete okénko, do kterého můžete psát zprávy. Můžete používat smajlíky, gify a nebo přidávat externí soubory. Microsoft Teams je propojen s řadou aplikací a platform. Pro připojení externího obsahu či platform klikněte na tři tečky. Ukážeme si zde například použití YouTube. Do rámečku napíšete název videa a poté ho pouze přidáte. Video se automaticky nahraje do konverzace. Studenti mohou video nejen zobrazit, ale také ho komentovat. V záložce soubory nalezneme veškeré soubory, které budou sdíleny. Zároveň můžete nahrát složku nebo dokument ze svého počítače či vytvořit online dokument. Můžete využít nástroj Word, Excel, PowerPoint a podobně. V těchto online souborech můžete nejen vy, ale i studenti upravovat, komentovat a podobně. Jak jsem ji zmínila, je možné nahrát externí soubor. Dále zde nalezneme poznámkový blok, ale o tom až příště. Teamsy nadále umožňují přidat záložku se svou oblíbenou platformou či aplikací. Teamsy nadále umožňují zadávat studentům domácí úkoly. Klikněte na zadání. Zde vyplníte název úkolu. Také mu můžete přidat kategorii. Následně napíšete pokyny studentům a popřípadě přidáte zdroje, které k úkolu budou potřebovat. Dále nastavíte bodové ohodnocení, přiřadíte do skupiny a v poslední řadě nastavíte termín a čas odevzdání. Dáte uložit a je to. V následující kartě můžete soubory oznámkovat. Zde naleznete všechny vámi zadané úkoly a odevzdané práce studentů. Pod ikonkou Týmy nalezneme záložku Zadání. Zde nalezneme přehled všech úkolů, které jsme zadali, včetně těch, které máme rozpracované, a těch, které jsme vrátili. Pod touto záložkou nalezneme kalendář, kde uvidíme všechny naše události, popřípadě si můžeme vytvořit nové. V takovém případě zadáte název události, její účastníky, kdy se bude odehrávat a popřípadě zda se bude opakovat. Kalendář rovněž nabízí několik typů zobrazení. Den, pracovní týden či týden. V horní části nalezneme aktivity. Zde se ukazuje veškerá aktivita, která se nás týká. A to nejdůležitější, jak zahájit hovor. Klikněte na ikonku Týmy, vyberte vlastní tým a vpravo nahoře dáte sejít se. Tím zahájíte hovor a výuka může začít. Tak pojďme na to.